가가지고 části je přilbice men. Já myslím, že všichni Evropani v tom vidí jednoznačně žel. Neuvěřitelná práce s detailem, neuvěřitelná pusta k detailu. Před vámi stojí horský mnich Yamabushi z kraje Haguro v provincii Dewa. Modlí se v horách, v lukách, kde jen skály a stromy jsou mu poduškou. To je dobrota, to je dobrota. Ale mi nějaký horský mnich krade tomely. Hej, hej, ty ničemu. Aha, člověk se trochu zamyslí a je v Holešovicích. Megapixel. Umění fotit.